Existuje spousta rodinných her, které si užijete se svými dětmi. Můžete propojovat svět železnicí v Ticket to Ride, obkládat fasády v minule představeném Azulu. Můžete proskumávat podzemí v Břinku nebo stavit bláznivé vynálezy v Gizmos. Všechny tyhle hry jsou skvělé, ale chybí jim to krásné, dětské a roztomilé téma. Jinak tomu je u plišové hlídky. Hry od Playhead Games, kterou nám v češtině přinesl Mindok. Plišová hlídka je rodinná hra s příběhem pro 2 až 4 hráče na zhruba hodinu, hodinu a půl. Hra má oficiálně na krabici od 7 let, ale pozor na to. K tomu se ale ještě dostaneme. Já jsem Bartix. Vítejte u představení hry Plišová hlídka od Mindoku. U mých videí jste zvyklí, že ukazuju obsah balení, vysvětluju, jak se hra hraje a pak přidám nějaké krátké zhodnocení. Dnes tomu bude jinak. Plešová hlídka si totiž zaslouží trochu jiné povídání. Hned na začátku můžu říct, že hra je skvělá prakticky ve všem. Pár malých mínusů jsem na ní našel, ale o tom až později. Žijeme se teď do rolej rodičů, kteří mají rádi deskové hry a chtějí něco, co si mohou zahrát i se svými dětmi. Obyčejný nehráč koupí třeba Double nebo Ticket to Ride. Deskovkový blázen ale hledá něco lepšího, Něco hezčího, něco většího a něco, co uspokojí řádně i jeho, nejen jeho ratolesti. A tak vytáhne 2000 a koupí plešovou hlídku. Ano, hra je drahá, ale nebojte, ona si tu cenu v pohodě obhájí. Vaše svěřenkyně, už ne tak malá holčička, dostala konečně novou postel. Dospěláckou, bez zábradlí, postel pro velkou holku. Kromě více místa na rozvalování to ovšem přináší i úskalí. Už není chráněna, už je velká, tak se musí postavit nebezpečí sama. A nebo ne? Naše holčička má jednu výhodu. Není na to sama. Má své hračky. Elitní oddíl plišáků vedený potrhaným panáčkem se šívkou, kterému sekundují například slon strašpitel Buclík nebo potrhlá králičice Klárka. Zatímco holčička poprvé usíná v nové posteli, oni se postarají o to, aby jí žádná strašidla neohrozila. Je to jejich úkol. Musí to pro ní udělat. Oni jsou její plišová hlídka. Takhle nějak začíná první scénář v nádherně zpracované knize příběhů. Systém knihy je hodně unikátní a kromě jednoho příkladu, ke kterému se dostaneme později, žádná jiná hra nemá. Nemusíte mít dílky místností jako u jiných dungeon crawlerů. Nemusíte mít herní plán, nepotřebujete prakticky nic. Otevřete knihu, vyberete si scénář a hrajete. Na jedné straně knihy vždy najdete veškeré informace, popis příběhů, zvláštní pravidla, podmínky, vítězství a další věci. Na protější stránce pak leží samotný herní plán. Ten je klasický, jak známe z podobných her, většinou rozdělen na čtverce, po kterých se vaši hrdinové, ale i nepřátelé pohybují. Na mapě najdete i různé body zájmu k proskumování nebo občas i interaktivní prvky, které se pohybují v průběhu hry. Herní mechanismy jsou ve skrze jednoduché. Vše je řízeno kostkami, které se nejprve náhodně vytáhnete z pytlíku a podle jejich barev je používáte pro různé akce. Červené jsou na boj zblízka, žluté na prohledávání nebo třeba univerzální růžové jako žolíka. Bílé a černé kostky léčí, respektive zvyšují ohrožení nepřáteli. Nepřáteli ve hře dost druhů a upřímně někteří jsou strašidelní i na mě, a to jsem třicátník. Takový plížák, pavoukovité stvoření s hlavou staré panenky je hruzo strašné až až. Jak i ze záběru patrné, hra obsahuje figurky. A ty jsou skvělé jsou detailní, nádherně zpracované a velmi pevné, takže ani dítka jim neulámou nožičky. Tady je ale první mínus, který ve hře vidím. Nenarážím na cenu hry, kterou figurky vždy zvednou o polovinu. Narážím na barvy. Já jsem deskoherní dík. Rukou mi prošly tucty her a tak jsem viděl desítky druhů figurek. Viděl jsem ty lepší, viděl jsem i horší. Mě tedy nepřekvapí, že nejsou nabarvené. Je to standard. U plišové hlídky je to ale škoda. Ta hra cílí na rodiny s dětmi, cílí na běžné nehráče jako vstupní brána do světa velkých deskovek. A ti je pravděpodobně nenabarví. A to je škoda. Osobně bych si klidně pár stovek připlatil za to, aby byly figurky nabarvené a děti by tak měly ze hry mnohem lepší zážitek. Takhle je naprostá většina krabic tak krásné hry odsouzena k figurkové šedi. Druhý mínus, který jsem našel, je věkové doporučení. A to, jak hra tělem. Na krabici se uvádí 7+, plus, to je ale šílený. Hra je velká, mechanizmy dospělá, příběhem komplikovaná a hlavně dlouhá na to, aby hrálo sedmileté dítě. Jasně, nikdo nečeká, že budou hrát čtyři prvňáčci, ale spíše dva rodičové a dvě děti. Ale udržte tak malé dítě hodinu a půl takticky plánovat své postupy a rozplétat příběh. Asi to není tak úplně mínus, jako spíš doporučení. Pokud máte větší děti, tak je to trefa do černého, ale sedm plus je po podle mě opravdu málo. Jak jsem před chvílí řekl, hra klame tělem. Plišová hlídka je typický dungeon crawler se zjednodušeným mechanismem boje, pohybu a akcí celkově. Prostě jen potáhnete pár kostek a tak jak vám štěstě na nadělí, tak provedete své tahy. Tu a tam najde nějaký předmět, vylepšíte si tak šance na porážku nepřátel a pokračuje další hráč. Nejlepší na tom celém je ovšem ten příběh, našrubování tématu do mechanismu a celkový artwork hry. Tak kniha je něco krásného, ze všech úhlů pohledu je tvrdá, takže se neponičí, má krásné ilustrace, vše je srozumitelně popsáno a ten příběh je až filmový. Pogratulovat musím taky Mindoku k naprosto bravurně zvládnutému překladu, protože tohle snad musel překládat nějaký autor pohádkových knížek. Žádné pravidlo ani popis knize totiž nenabourává téma. Ve hrách s příběhem jsme zvyklí, že se vždy najde něco netematického v mechanismu hry. Třeba zranění a životy této hře jsou reprezentovány vatovou výplní plišáků. Čím je plišák nadspanější vatou, tím víc vydrží. To je prostě skvělý. knize je celkem sedm scénářů. Člověk by se řekl, že to má odehrané raz, dva, ale omyl. Scénáře jsou celkem dlouhé a navíc příběh větví. Každý scénář je na více stránkách knihy, ale vaše rozhodnutí nebo úspěšnost ovlivňuje to, na které stránce budete pokračovat a tak se může stát, že každá hra bude jiná. V prvním příběhu například musíte stihnout vlak se ztracenými hračkami. Když ho stihnete, další příběh se odehrává přímo ve vlaku. Pokud ho nestihnete, hold musíte pěšky pěkně přes jinou lokaci. Opět skvělé. Radíky tomu teda nenabídne pouze těch cirka 10 hodin zábavy pro odehrání všech příběhů, ale umožňuje vám zkusit to po druhé a jinak. Co se obtížnosti týče, je docela vysoká, pokud máte opravdu smůlu, můžete prohrát. Nám se to s přítelkyní stalo hned první hru a to jsme ostříleni deskovkáři jako kooperativní hry máme v malíku. Obtížnost to všem výrazně klesne ve více hráčích. Díky tomu, že se můžete navzájem celkem snadno oživovat, ve čtyřech už musíte mít sakra smůlu, aby vás nepřátelé vyřadili všechny. Ve hře se neumírá, pouze je plišák omráčený. Když jste obráčení všichni, hra končí. Co se výhry týče, podmínky udává vždy konkrétní scénář v knize. Pokud mám hru zhodnotit, nemůžu jinak, než že je prostě skvělá. Pouze nenabarvené figurky vzhledem k cílovce a trochu podsazený minimální věk jsou jen drobné pyhy na kráse. Vyšší cenovku nezmíním, protože ta hra prostě za 2000 stojí, ať si říká, kdo chce, co chce. Vítězství v rodinné kategorii si právem zaslouží a podle mě je to nejen skvělá rodinná hra, ale jedna z nejlepších her, kterou nám v loňském roce čeští vydavatelé přinesli. Pokud jste na, na, tohle video narazili jako diskovkový začátečníci a hledáte něco, co si budete moct zahrát se svými dětmi, prostě to kupte. Dnes už dáte stejné peníze i za lístky pro rodinu na dva filmy do kina a tohle vám přinese mnohem lepší zábavu než animák od Disneyho. A jakmile to zahrajete, tak už nebudete chtít dostihy a sásky na stole nikdy vidět. Tohle je majstrštik. Nakonec ještě pro vás, které třeba zaujala kniha příběhů, ale chcete něco dospělého. Playhead Games udělali ještě jednu takovou hru. Jmenuje se Common Outs, bohužel s tím česky nevyšla, ale obsahuje stejný mechanismus knihy. V této hře se snažíte cestovat do podvědomí vynálezce, který leží v komatu a jehož vynález se porouchal a brzy zničí svět. Vy se snažíte najít v jeho mysli odpověď na to, jak stroj zastavit. Odkaz najdete v popisku. Děkuji, že jste se koukali. Pokud vás plišová hlídka zaujala, mrkněte do popisku, najdete tam odkaz na koupi, případně další info o hře a já se budu těšit zase u dalšího videa. Mějte se krásně. Čau čau.